Představ si právě teď ten nejlepší den svého života. A právě teď tento den začíná. Nejkrásnější den. Je to tvůj den. Jsi znovu tady. A já tě vítám. Tebe, tvé tělo, tvůj nový příběh. Přes noc se všechno změnilo. Už není nic, co bys ve svém životě nechtěla. Nic zbytečného. Vše nepotřebné je pryč. Jsi tady jen ty a tento nádherný den. Úžasný, ten nejlepší den. Dnes na tebe všichni čekají v tvé nové realitě. Udělej ještě malý krok. Nebo rovnou skok. Vyber si, co dnes bude pro tebe. Co si dnes vytvoříš v tomto dni a nezastavuj se. Konej. Podívej se, jak se na tebe usmívá slunce, jak proniká skrz všechny překážky a naplňuje tě světlem tohoto dne. Toho nejlepšího dne, který je stvořen jen a pouze pro tebe. Všechno, co je tady, úplně všechno, existuje pouze pro tebe. Jsi ten nejlepší člověk na světě a veškerá hojnost světa čeká právě, až se k ní přidáš, až ji přijmeš. Všichni tě přijímají takovou, jaká jsi, a všechny tvé volby jsou dokonalé. Přidej do tohoto dne více radosti. Přines radost každému, koho dnes potkáš. Miluj sama sebe a všechny své stránky, všechny své stavy, protože se právě teď otevírají. Není cesty zpět, jdeš jen dopředu, jen nahoru.